Ahoj, vítejte u prvního videa ze třetí série ze hry Don't Star v Pocket Edition. Jak určitě víte, tak minule jsem hrál za Strongmana Wolfganga a bohužel jsem umřel, myslím ve čtvrtém videu. Takže nepodařilo se mi zlepšit moje skóre, protože v první sérii jsem zemřel ve videu pátém, takže no není to moc ideální. Dneska jsem si řekl, že to zkusíme znova, založíme si novou hru. A vezmeme si tady uh, Viloua. To je tady ten Firestarter, ten má tady problémy s tím ohněm, takže uh, když je nervózní, zapaluje věci, ale zase je imunitní proti fire damage, což na jednu stranu může být třeba dobrý. Takže já jsem si řekl, že bych ho mohl zkusit, protože je to poslední postava, která nám tady zbývá, kterou jsem ještě neskoušel. Dáme si to, zapínáme a jedeme. Doufám, že teďka vydržím déle než první dvě série, protože to jako pět videí, čtyři videa, to není moc zrovna jako dobrý score. Takže doufám, že teď se dostanu aspoň přes těch pět videí. Uvidíme, uvidíme. Já pevně věřím tomu, že jo, nesmíme moc riskovat, musíme být připraveni na vše. Škoda, škoda toho minulého videa, kdy zautočili ti psy, tam jako kdyby neútočili, nebo kdyby to bylo aspoň ve dne, tak bych se nějak dokázal skrz ty prasata bránit. Bohužel, prostě zautočili v noci, no, co se dá dělat? Tak, já počkám, až se mi tady vygeneruje svět, doufám, že to bude nějaký pěkný svět. Aspoň jako minule. A chtěl bych najít uh, zase ty prasata, protože tam se mi to celkem líbilo u těch prasat. Tam si myslím, že by to mohlo být dobrý. Takže, tak, je to tady super. Tohle známe, nepotřebujeme. Tak, máme tady vylouvá našeho. Takovou máničku tady. Co je to tady za hnusnou máničku? Tak a sbíráme, sbíráme věci. Tak jo, dobrý, takže tohle je super. No a my teda zase, zase musíme začít od začátku. A já se vám musím k něčemu přiznat. Já, když tohle nahrávám, tak v tuhle chvíli jsem nevydal ještě ani první video z té předchozí série, protože teďka si hodně přetáčím, protože my máme prázdniny, my máme jarní prázdniny, takže teď jsem týden doma a hodně si přetáčím, takže mám hodně času. A proto teďka natáčím hodně videí a potom to budu jenom stříhat a vydávat. Takže aktuálně, aktuálně jsem prostě nevydal. Ani první video z té předchozí série, to znamená, vůbec nevím, jak se vám to líbilo, vůbec nevím vaše rady, na který už asi jako nebudu moc dát, takže to je trošku nevýhoda, ale to nevadí. Tak, to jenom abyste věděli, já tady zatím zase budu sbírat vše potřebné. Tak, tam vidím nahoře nějaké mrkve, takže pro ty rozhodně půjdu. No a máme flinty, to je celkem dobrý, že jsem je našel hned takhle na začátku. Takže bych si je s dovolením tady vzal. No a teď já si můžu udělat krumpáč. Anebo sekeru. No tak uděláme, uděláme zatím sekeru. Tak. A pokácíme si stromy. Tak. Tady. No tak. Můžeš ho pokácet? Nemůžeš? Teď. Dobrý. Výborně. Nevím, někdy s tím má trošku problém. Když mu to zadám, tak se tam tak divně motá. Nevím, co to je. Každopádně nakonec se vždycky... Nějak domluvíme. Tak pokácíme i druhý. Hele, a tady budou pavouci. Aha, tady jsou pavouci, takže tam jako nevím, jestli mám úplně chodit. Možná bych mohl zkusit uh, trošku podráždit tady pavoučky. Minimálně tady ty belí si veznu. Tak pojď. Nazdár. Počkej, ale když už jich tam je víc, tak už to není dobrý. Ne, ne, ne. Tady, pahouky. Tak, super, krásně jsem to zvládl. Tak, jo, to se mi podařilo. To se mi podařilo. Hlavně, jako, on nesmí zautočit. Já když do něj bouchám, tak ho neútočí. Ale e, důležitý je, aby byl sám, protože jakmile je tam nějaký druhý a ten do mě bude kousat, tak je to špatný. Takže takhle jsem vždycky utekl a takhle je to docela v pohodě, si myslím. Neubrali mi nic, což si myslím, že je celkem úspěch. Já tady dál útočím na to hnízdo. A tady už nikdo není snad ani. v tom hnízdě. Tam už nevyšel žádný pavouk. No tak to zničíme. Tak zničíme hnízdo, dobře. Pojď. Krásně, krásně. Dobrý, takže hnízdo jsme zničili. Což jako celkem dobrý. Tak jo, dobrý, takže máme zničeno jednou pavoučí hnízdo. Tak. Tady pokácíme ještě pár stromů a vydáme se na další cestu. Jo, to bude super. No a zatím jsem teda nenašel jako nic uh, zásadního, co bych jako... Hele, tady je další. Tak to tady asi zatím necháme. Nepotřebujeme úplně rozbít tady všechno. Tady flint veznu. Ten se hodí. A potřeboval bych šutry. Minulé jsem to měl celkem dobrý, že jsem našel jako všechno. Hned jako na začátku, no to tady bohužel asi, no je, ještě jako nebudu, nebudu mluvit o věcech, které zatím jako uh, se můžou vyplnit, ale byl bych rád, kdyby to bylo jako minulé a našel bych všechny důležité věci, jako je prostě, jako jsou šutry, jako je zlato, jako jsou ty, uh, hele krocan, ty parchante, můžu zabít krocana, já jsem zabil krocana a mám, jo, yes, vidíte to? Ty kráso, já mám ty. Já mám dvě kýty z Krocana normálně. Ty jo. Jsou krtci. Hele, kdybych zabil i krtka, to vyšlo, ne? Můžu zabít krtka třeba? Kdyby někde vyskočil? Že bych ho jako klepl? Hmm, to bych asi čekal hodně dlouho. Tak to nech... Hele, pavouk. Ty parchante. Co ty tady? Tak, ty taky dostaneš, jasně. Ty taky dostaneš, no jo, všichni si pojďte pro tu ránu. Tak, pozbíráme tady tyhle věci. Tak, a jdeme dál, jdeme pryč. No, zatím to hodnotím celkem úspěšně, máme docela do jídla. A já jsem spokojen. Za chvilku bude noc, takže v noci rozděláme oheň, upečeme jídlo, zhodnotíme situaci, jak na tom jsme. A budeme pokračovat dále. Takže já tady pozbírám ještě co nejvíc věcí a možná už je čas na to rozdělávat oheň, ale no, ještě, ještě chvilku máme. Nech se úplně uh, setmí. A mám takový pocit, že se to malinko posekává. To nevím proč. No a doufám, že to nebude moc vidět. Doufám, že to nebude moc vidět, protože já tady malinký lag jako cítím. Tak uvidíme, no, uvidíme, jak to bude vypadat. Ty tady je mrkví. Již ten krocan. Hm. Ty že bych skoro jsem mohl zabít dalšího krocana, kdybych si toho všiml dřív, no to je jedno. Tak jo, a už bych tady fakt jako ten oheň rozdělal. Takže tady bych ho postavil, třeba zde. Tak, pozbíráme ještě ty mrkve. Tady je zase věcí, flinty. Tak, a už je opravdu noc. Už je opravdu noc. Máme tady šišky. Uh, ty přidáme do ohně. Tak a teďka, co máme u sebe? Uh, co to je? Vylouzla, jo to je ten zapalovač. Jo, to je ten jeho zapalovač, který má, jasně, jasně, to tam psali, že má nějaký zapalovač, ty jo. Takže to tady máme takovou vymoženost, o. Oh. Dobře, uh, máme tady monster maso, který bych asi upekl. Tak, protože zatím nemám jako lepší využití pro něj, takže zatím ho prostě jenom upečem. Tak a sníme. Doufám, že... Doufám, že mi nebude třeba ubírat něco. Ne, vypadá to, že ne, jenom přidává takhle. Takhle pěkně se najím, to je super. Nádhera, nádhera. Jsem krásně najezený. Já bych si tady přidal ještě do ohně. A mezi tím, tohle semínka bych si upekl, No a přemýšlím, jestli mám upíct i ty kýty, protože jako stejně hrnec, tam by se to dalo zúžitkovat líp, ale v nejbližších dnech ho určitě mít nebudu. Takže si myslím, že s čistým svědomím to můžeme upíct. Protože v nejbližších dnech se asi neusadím, zlato mít taky nebudu, takže by se mi to zkazilo a to je lepší si to upíct a sežrat. Mhm. Dobře, takže tohle máme tady tyhle věci. Já se dívám ještě, co bychom mohli udělat. Mohli bychom udělat krumpáč. Tak, do zásoby, až najdu šutry, abych ho měl. No a dívám se, co ještě uh, teoreticky. Nějaký to brnění tady, uh, jasně, tady tohle základní. Proč ne? A to je asi, vypadá to vše. Asi jo. Jako ještě si můžeme udělat věneček, tak jako můžeme, no, protože ta sanita asi taky bude lepší, když mu bude jako stoupat, protože zatím mu jenom klesá, takže věneček, proč ne. Tak jo, čekáme na den. Bude už den, prosím. Bude už, prosím, den. Já se zatím můžu podívat na minimapu, jak to tady vypadá. Zatím jsem toho moc neprošel, ale to nevadí. To nevadí. Budeme procházet dál a uvidíme, jaké zajímavé věci najdem. Tak den, krásně, máme den a jdeme zkoumat uh, dále tady krásy naší přírody. To je další krocan. Zkusíme ho, zkusíme ho zabít, pojď. Jo, máme další dvě kýty, yes. Tak dobrý, houbu tady nechám, protože na houbu nemám místo, já jsem zabil i motýla, no to je mi líto, no. Já s ním tady semínka, motýla si veznu, můžu ho jako sníst, ale jako co s ním dál, to nevím. Tak tady je jako relativně dobrý, že jako berries a mrkví a tady tohodle, toho je tady všude dost, takže z tohohle jídlo zatím mám. To je jako pozitivní věc, no. Jako uvidíme, co tady bude dále. Tu houbu jsem říkal, že necháme. Tak. Jo, tady jsou pastviny, takže tady budou králíci. Myslíš, že ho můžu zkusit zabít? Yes. Tak máme maso i z králíka, no tak to je úplně úžasný. Jo, nemám místo. Uh, no tak, uh, co se žeru? Uh, já nemám ani hlad, takže prostě, já jsem na tom tak dobře, prostě tak dobře na tom jsem, že uh, mám moc jídla, no to je úplně úžasný. To je fakt super, jako. Začátek dobrý, no, jenom aby nám to pokračovalo, protože já pak udělám určitě nějakou kravinu. A rychle umřu. No, doufám, že ne. Fajn, jako doufám, že vydržím díl než těch pět dílů. To fakt doufám, že jo. Dobře, takže tam jsou pastviny. Já se pokusím tady jít třeba tímhle směrem, to je asi celkem jedno. Když pořád tady budu sbírat ty berries, kterých už mám 15, tak prostě jídlo mám pořád. Takže jídlo, jako nějak prostě nemusím řešit, že jo. Tak flinty, tady těch je taky hodně. No ale chtělo by to nějaký zlato. Hele, králík. Můžu zkusit zabít zase, pojď. To bych mohl zkusit. No motýla jsem, pojď. Už jsem toho králíka... Krocan. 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 Ty jo. To bych mohl sejmout. On utíká rychle, ale... Já nemám totiž sekeru. On se schoval do toho... Ne, on je tam dole. Ale já nemám sekeru, já bych si ji musel vycraftit. Tak pojď. Pojď. No tak. Ne, ne, já jsem. Já jsem vocas Já jsem vocas Já jsem bouchl do toho hnízda. Já jsem fakt vodsas. No tak to ne. Tak já jdu po Krocanovi a bouchnu do hnízda. No tak to bych se z toho fakt jako. A ten králík. Ten králík člověče. Pojď. Kdyby si zastavil. Hm, to asi. Kdybych ho zahnal do kouta. Hm, asi ho necháme. Asi jako nemám. Je moc rychlej, no. Nemám na něj a, takovou rychlost. Ty, jo, ale. Do toho hnízda to bylo celkem nebezpečný, jako. Takhle si přijít a bouchnout si jenom tak prostě do hnízda, to nevím, jestli bylo úplně dobrý, no. Tak, Tady už jsme ale jako byli, takže já bych šel prostě dolů, ať jako objevujeme nové věci. Přitom samozřejmě budeme sbírat věci, které potřebujeme, které se nám hodí. Tak, super. No a uvidíme. Slyším tady vosy. A teď do té vosy, určitě. No jasně. Je. Yeah. Teď po mně jdou všechny. Já je nechci, já je nechci zabíjet, nechci, nechci. Já bych chtěl potom Krocanovi. Ten je pro mě jako... E, větší, jako prostě mám z něho víc e, jídla. A tady bych ho mohl dát. Tady bych ho mohl dát, pojď. No asi ne. Tak nic no, Krocana jsem nechytil, bohužel utekl mi. A už se zase sešeřilo, takže asi zase uděláme někde oheň a přečkáme další noc. To bude asi ten nejlepší způsob, co bych mohl udělat, že jo. No, zatím jako prasata nikde, a už je fakt jako skoro noc, takže asi uděláme zase ohniště. A půjdeme tady přenocovat, tady třeba na té pastvině. Tady si myslím, že je to v pohodě. Takže uděláme ohniště. Tak, můžeme si upíst třeba tady to krocena. Dalšího kůk. Tak, dalšího. Výborně, máme čtyři stehínka upečený. To je, to je poměrně dobrý. Tady máme králíka, tak toho taky upečem. Tak, sníme ho. No, máme tady nějaký mrkve, nějaký berries. Uh, to jako samozřejmě péct uh, nebudem, ale mohl bych to asi zkusit uh, sníst. Tak, protože co s tím, že jo? Tak ty berries, uh, dáme si je. Já jsem je upekl, no to jsem asi neměl, no ale to je... Jo, chutnají líp. Myslíš, že chutnají lépe, jo? Jo, oni možná i přidávají víc, ty takže bych je zkusil píct. Tak jako můžu, že jo, to mi jako... To proč ne, jako zase. Přidám ještě nějaký fuel tady. Do našeho ohýnku. A tak jestli chutnají líp, tak jako... Proč ne, jako to já ti klidně upeču, kámo, to já s tím nemám žádný problém. Pro mě, za mě, když ti to chutná, tak to je něco jako marmeláda, ne? Jako teoreticky, když to jako dáte, tak je to taková jako marmeláda teoreticky, kdybych tam dal cukra, tak hm? Tak proč ne, že jo? Klidně ti to upeču. Tak, ať se poměješ. Jako oheň, oheň, to mě nic nestojí skoro. Stejně ho tady potřebuju, že jo? Takže oheň tady mám. No a máš tady, kámo, 14 upečených tady berries. Takže doufám, že se najíš. Dobrý, máme tady ještě něco, co bych takhle mohl zužitkovat? Vypadá to, že ne. Vypadá to, že mám všechno. Dobře, takže tady bych ukončil první díl. Zatím to hodnotím tak, že si vedu hodně úspěšně, protože všechny věci mám skoro na max. Jo? Prostě jídlo, zdraví, sanitu, skoro všechno. No a fakt jako. Dost se mi daří, takže uh, zatím to teda nechci zakřiknout, ale zatím to vypadá uh, dobře. Uvidíme, jak se nám bude dařit uh, v dalších dílech. Tak jo, tohle by bylo z tohoto videa ode mě všechno. Uh, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak můžete dát palec nahoru, nebo video sdílet, anebo komentovat. Já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se pěkně a zase někdy příště. Ahoj! Co je to tady za hnusnou máničku?